Priatelia, našim dnešným hostom je bývalý bulvárny český novinár a dnes starosta mestskej časti Řepožije, Pavel Novotný. Pavel, vítaj. Ahoj, ďakujem za pozvání. Pavel, ty si sa ako jediný v podstate československý politik dostal na kanál Rosia 1, na hlavný ruský kanál, top relácia 60 minút. A ty si tam natropil nejaké hlúposti. My sme sa tam dozvedeli, že ty si marginál a provokatér. A to musí byť asi pravda, nie? Keď to v ruskej televízii. Pravda je, ale to slovo pravda tady hraje veľkou roli. Ja som si spôsobil v ruské televízii problémy tím, čím som si spôsobil vždycky problém na Slovensku. Pravdou. Svojou přirozeností. Ja som tam sice stropil, to bylo spektakulárny skandál, ktorý řešili diplomacie několika zemí, ale já jsem ve skutečnosti popravdě odpovídal na otázky, jako na to v ruské televizi nebyli zvyklí. Bylo pro mě jako pro novináře ve funkci starosty velmi zajímavé stretnout se s médiami z této krajiny. Opět jsem si znovu a znovu uvědomil, že naše věční tady fňukání Babišovi patří noviny, jo, nebo vás na Slovensku, to je podobný s těma médiama. Vůbec nemají právo naši novináři fňukat. Nebo jo, že naše média patří oligarchům. Děkujeme Bohu za to. Jsem si uvědomil znova, že žijeme v České republice na Slovensku, že můžeme napsat a říct, co chceme. Ani. To je země, kde novináře zabíjí. A i můj kontakt tady s ruskými novináři v České republice mě jenom utvrdil v tom, že žiju v mimořádně svobodný, že by otec z toho měl srandu. Otec to viděl a říká, otec je titán naší televizní zábavy u vás, myslím, vedený ako kuchár, nevím. Kuchár, slovo nátierka, Novotný. To je synonymum. U nás je otec zabavač. A on říkal, otec, jak to, že jsi se neposral? A já říkám, já jsem neviděl tu dekoraci. A táta mi říká, že ty vole, tam byly moje 60-metrový zalik, tam byly, jo, v tom studiu. A táta mi říká, zkušeně, říká, kdyby oni 5 minut místo tvý nahý prdele hledali, co seš zač, tak přijdu na to, že nejsi úplně ideální adept živého televizního vysílání. No. Říkal mi, 100 milionů diváků jsem ještě neměl, ale legrační je, že jsem ty rusáky vytrolil jenom pravdou. Otázka je, či si, vieš, lebo keď si... Nebylo to přichystaný, byla to čistá improvizácia, je to na to, myslím, i vidět. Já jsem provokatér, kdybych to měl připravené, tak bych jim ještě stihl říct, než mě vypli, to mělo mít 15 minut, to mělo to 6, ještě bych jim stihl říct, vy jste byli s fašistama, dokud vás nezradili ty fašisti. To jsem neřekl a z toho poznáš, nebylo to připravený, no. Ale ty si, no takto, ale ide o to, že keď robíme nejaké veci tu na tom našom malom dvorku, tak to je taká sranda. Otázka je, že či keď ideš do takejto veľkej televízie, kde vieš, že keď spravíš akúkoľvek chybičku, tak ťa tam rozsekajú, budú ťa tam púšťať proste mesiace, že si sa nemohol naozaj nachystať, proste dať si dokopy kancel, dať si vlajku za seba, sako a takto sa postaviť. A to je dobře, ale tie argumenty, vieš, hovoriť. A to je dobře, že to tak bylo. On to byl vůbec svůj zvláštních okolností. Já jsem tady měl ten den 6. štáb už, byl jsem hodně unavený, jsem chodil 400 mailů denně. Byl to taková vyrocená situace. Já jsem vůbec neměl pro představu. Já jsem odmítl jít do nějakého televizního studia na Barandově, kde měl nějaký telemost taky stane. Já říkám, přijďte s tím, já jsem ve válce, já mám operační, to bylo jedno. Ve chvíli, kdy jsem mluvil živě ke 100 milionů diváků, co jsem nevěděl, nade mnou stál kluk s iPhonem. Prostě nade mnou stál, já mám vyfocenýho, kluk s iPhonem. Já jsem samozřejmě netušil, že jdu živě na Rasie 1. On to zní velmi nedůvěryhodně, co si budeme povídat, ale bylo to tak. Jo. A bylo to vlastně dobře. A jestli vás zajímá v rychlosti k tomu, jenom ještě, proč se to celé stalo. Já vám řeknu jednu souvislost, kterou málo kdy říkám. Já jsem tady měl těsně předtím reflex Bohumila Pečinku, dával jsem rozhovor. A během toho rozhovoru tady zazvonil dole chlap a já viděl na kameře, že chlap a drží v ruce mapu. A říkám tomu reflexu, bude hrob. A on, jak hrob? Říkám, uvidíš, bude hrob. A přišel jsem chlap a říká mi, můj otec v roce 45 tady u nás tady vedle v Rudné, tady máte mapu, s komunistama, ne, tady opili a zavraždili 6 vlastovců a tady zahrabali. Dejte to historikovi Žáčkovi a utek. A já, to se tady prostě dělo v té době, v souvislosti s kontroverzným pomníkem Vlasovcům. A já jsem vzal tu mapku a dal jsem ji na hromádku dalších věcí, co mi sem nosili lidi a posílali pro historika Žáčka. Objevili jsme několik hrobů během toho, té kauzy. A odjel, ten rozhovor skončil a přijela ta ruská televize. A oni mi spojili teda, dali mi sluchátka na uši a já jsem slyšel, už teda i český překlad, ale neviděl jsem nic. Já jsem slyšel, že jsem v nějaký
Já jsem, mám takový pořad Máte slovo, kde se překřikujou lidi. A já jsem slyšel, že tam moderuje víc lidí, nebo cítil jsem, že já jsem věděl, že jsem v nějaký, já jsem, že to je aréna přímo, ale viděl jsem se ve větším studiu a port má víc lidí. A oni, já jsem 2 minuty počúval, co se tam, a oni mluvili o těch Vlasovcích, což je téma na jiný pořad asi, a o těch Vlasovcích místo, aby říkali fašisti, nacisti, něco, tak říkali, že to byl mýtus. Řekli 2x mýtus. A vedle mě leželi ty, ta hromádka těch hrobů. A to tu chvíli mě spojili a řekli mi, že ty Vlasovci stříleli Poláky a to už tam nebylo moc. Říkám, vy jste stříleli Poláky. No tak je to, tak je to, tak, tak. Já jsem byl unavený, takový, ještě jsem byl zhulený a já jsem rád, že se to takhle sešlo. Je to potřebuji někdy slyšet Rusové tu pravdu. Ty si hovoril, že keď budeš starostom, tak budeš diplomat. Hej. A ty si asi vyhlásil vojnu Rusku alebo niečo také, to nie je príliš diplomatické. No nie je to diplomatické, ale čo mi zbývalo v situácii, kdy sa začali Rusové vmiešovať do našich interných záležitostí, my sme samostatná suverénna mestská časť, začali vyvíjet tlak na naši diplomacii. Samospráva. Hej, my sme samospráva a proste sú veci, do ktorých opravdu nemôže mluvit vôbec nikto. Je to tak, ten systém je tak nastavený a my tu máme ještě takový zvláštní, jsme měli v té době režim v České republice, že náš předseda vlády, ale hlavně náš prezident je ruský agent. My vlastně máme ruskou ambasádu na Pražském hradě, takže ve chvíli, kdy ty elity, ve chvíli, kdy nějaká nepřátelská velmoc prostě proti nám jaksi nějakým způsobem postupuje, tak naše autority místo, aby hájili zájmy České republiky, tak hájí zájmy té nepřátelské velmoci. Takže, ale to nevadí, to se prostě může stát. Máme demokracii, je to vůle lidu. Takže my jsme jenom vzkázali do Ruska, že a vlastně jsem válku. Doslova tady sedí na poradelně paní Vlasta, to už tady pamatuje 6. starostu. A ta mi říká, volá jsem po 6. ČTK. Co se stalo? A já říkám, já jsem hlásil válku Ruské federaci. A Vlasta říká, je to takový jiný styl. No. A myslím, že jsme celkem obstáli a bylo strašně zajímavé, potom nás pozvali do Senátu, abychom mluvili o odolnosti vůči cizím tlakům. A já jsem tam ale říkal, že tam má stát náš prezident a náš předseda vlády, ne Řeporie. No. Vyčítali nám, že exhibujeme, že jsme si řekli o policejní ochranku, ale já mám jednat vždycky v zájmu Řeporie a jejich lidí a tohle byla vůle Řeporie. Já nejsem autorem ani toho nápadu, ani toho pomníku Vlasovců. Manželka mi říkala, ta ví všechno. Proč to bereš na sebe, ty Vlasovce? Co tu věc? A já říkám, to zastupitelstvo je mi hodně vděčný za to. No, no. Nestalo se nic, že jsem jenom... Ale ten pomník stojí. Pamětní deska stojí samozřejmě. Jak jsme řekli, tak jsme učinili. Ani na vteřinu jsme neuvažovali, že bychom ustoupili. Teda. Čo se týká ještě toho Zemana a Babiša, tak ty si sa preslával ďalším veľmi kontroverzným výrokom a to je, že by najlepšie bolo, keby umreli, odišli na onen svet a potom by sa to v Česku žilo lepšie. Ja som řekl doslova, a myslím si to do dneška, tú vec, a mne som z toho veľký prúšvih, ja som řekl, že kdyby umřeli, tak by to bylo v zájmu České republiky. Ja som neřekl, přeju jim smrt. Ja som řekl, že jejich smrt technicky by byla v zájmu České republiky. A musím říct, že už je to rok a půl. A skoro není dne, abych si znovu a znovu neuvědomil, že jsem měl samozřejmě pravdu. Babiš ale prehral volby, je pri moci strana, ktorej si, myslím, stále ještě členom. Já keď se hovorí o tvém odchodě už zhruba půl roka, ODS. Jo, tak ono se hovoří lecos, ale realita je taková, já už pro ODS pracuji nějakou dobu, v ODS jsem zůstal, překonali jsme těžkou maďarskou krizi, ale ve chvíli, kdy spolu hovoříme a spoustu lidí říká, ty jsi odešel v jakýsi straně, jak to vlastně s tebou je, tak realita je úplně jiná, já pracuji pro ODS. V oblasti politického marketingu jsem stál členem ODS a kdo nikdy nebyl v politické straně, ale až ve chvíli, kdy projevíš ambice v té politické straně nějaký a ještě máš na to je naplnit, v tu chvíli poznáš, co to je politická strana, to, čím jsem prošel já ze stranou, to byla velmi těžká krize manželská, které jsou ale normální a já jsem v té straně, my jsme to zvládli velmi dospěle. A my jsme se bavili aj o tom, že máme podobného poslanca jako si ty v slovenskom parlamente, Jožo Pročko. Poznáte sa? Ja díky tomu, že som dlouho tady vedl klevetníky a veľmi dobře znám slovenské bulvárne novináře, alebo taková spojka. Ja som jeden z mála Čechů, říkám na rovinu, kto sleduje nejakým spôsobom slovenský showbiznis, navíc Jožo Pročko se zná s mým tátou. Ja som tohle člověka považoval vždycky za naprostou, za exotickýho bytost z jiného vesmíru.
Přiznám se vám, že mi nepřišel nikdy ani zábavný, což sportovně uznávám, že Slovákům třeba jo. Já miluju recesi, já miluju SD, já jsem velmi jako forní člověk. Nikdy jsem jeho humor nepochopil, jeho improvizace mi přišly trapný, jeho připravené věci mi přišly ještě trapnější, nikdy jsem mu nerozuměl. Myslím si, že to je magor. Myslím si, že ani intelektuálně ten člověk není hoden Slovenské národní rady, ale to každý jako věc názoru. No. Proto se ani ty do té české nějako extra nehrabeš? Ale... Já jsem se od ní hrabal velmi razantně, já jsem chtěl být poslanec. A bych si určitě stál, kdybych kandidoval, to je sebevědomí. Akorát jsem nekandidoval a hotovo roz. Já si myslím, že to, abych se stal jednou, abych řídil jednou město, stát, zemi, země kouly. Já si myslím, že to je zájmu České republiky a ODS. No. Ale tak vidíš, jsem pořád v Řeporích a stejně i zůstanu. Jsem s tím jako srozuměný. Otázka je, že čo je tvoj cíl? Lebo ono to vyzerá, že se tak jako keby tak hráš, když to tak povím. Jo, já si takhle hrám. Ale víš, keď chceš spravit něco pro tu obec a tak, tak možno by bolo, a to by bol najväčší znak profesionality, keby si sa že skľudnil. To nie je pravda. Vieš, a tak ďalej. Alebo ty si to aj sľuboval. A to nie je pravda. Ale to, čo říkáš, nie je pravda. Nebylo by to nejlepší pro tu dneskou část. To je prostě není to pravda, to můžeš vidět, já ti to nevyčítám. Je to přesně naopak, jo. Já tady mám okolo sebe, to nejsem jenom já, ty Řepory, tady je dalších 10 poslanců a personál. Vám to můžu říct, to tady neuvidí. My hrubě zneužíváme mého postavení k zájmu městské části. Já jsem vyhlášen jako totální magor. A když někomu vyhrožuješ nebo někoho vyvíjíš tlak, tak základním předpokladem vyděrače úspěšného je přesvědčit protistranu, že jsi schopný dokonat to, čím vyhrožuješ. A já mám tu obrovskou devizu, že nemusím tu na v Čechách nikomu vysvětlovat, kdo je tady magor. Moje místo starostové, moje úředníci, všichni dáme komedii takovou, že si to neumíte představit. Já tady házím makety, my zneužíváme mého postavení městské části a stranou nějakého toho navenek, jako nějaký můj image, ještě ukážu účetní knihy, ještě ukážu, Řepory jim se mimořádně daří. Jo, ne, to nemusím ani říkat jako k volbám. Řepory se jim daří dotačně, naše účetnictví je ve velmi dobré kondici, teď jsem to měl hloubkově, příkladně hospodaříme, budujeme, Řepory je mimořádně těží z toho, kdo jsem. Ta pověst je samozřejmě jiná věc, ale já jednám jenom nejlepším zájmu městské části a ostatně můžu mě taky kdykoliv odvolat, že a zvolí si jiného, ať se to nebude bavit. No. Mimochodem jsem se vůbec nezměnil jako starost. Sliboval jsem to, nedodržel jsem to. Vzpomínal si, že jako starosta zarobíš oveľa menej peňazí, než si zarobil predtým. Hej. A že pre mladého chlapa, ty máš okolo 40, to nie je úplně ideální job, ne. Že by si mal robiť něco jiné. No, takhle. Pokud nekradeš, to je ten problém. No, to je můj průšvih. To sa právě dostávám, že prečo mám tiež skúsenosti z komunálu a tam ide o to, že na niektoré veci prostě absolútne nie je vidieť, na čo je vidieť na tej celoštátnej a dá sa tam robiť čokoľvek. Každý dne, nie je dňa. Ja som měl ochranku policajní během toho ruského tý války. Ja som tady bavil kriminalisty. Ukázku, jak se tady dá krást. 20 tisíc způsobů. Teď tady ukradnu, během tohoto rozhovoru ukradnu, že porím 20 tisíc korun, nikdo z toho nevšimne nikdy, když budu chtít. Jo, to jako není o tom, dá se to, no. A přichází to neustále a i v té malé samosprávě ty příležitosti přichází neustále. Já jsem taky ten úřad nenašel v dobrý kondici, neříkám, že kvůli politikům, ale prostě nenašel, nebudu to rozvádět. A to jako vůbec, to je vlastně, jo, ale bohužel zatím nekradu, a takže si stěžuju, no. A já jsem naštěstí. A teď ono není, jak si přivydělat, teda jako je, ale je to časově mimořádně náročný, a kdybych si nevydělal politickým marketingem, ještě jednou to, co si vydělám jako starosta, bych musel zvažovat, že začnu krást. Ale já neříkám, že mám jako nějaký nedůstojný plat, tak to není pan Babiš, jak si kupuje u nás státních zaměstnanců, tak mi hodně peněz přidal. Přesto říkám, pokud skutečně, ale myslím skutečně nekradete, čili si nemusí nikdo trápit, jo, kdo to co dělá. Pokud skutečně nekradeš, tak v produktivním věku žiju v Praze, já si neumím představit, že bych jako živil rodinu. A čo je to řešením? Dávat politikom vyšší platy? Ne. Lebo to je ještě taký populismus zase pre někoho. Politik by mal zarábať pomalý 1 euro a ne, já chodit prostě, pešo. Já jsem prostě přišel z korporátu, já jsem možná pro nějaký pitomce, bulvární novinář, já jsem ve skutečnosti, samozřejmě celá moje práce byla vyšší střední management, já jsem furt jenom v korporátu řídil nějakou divizi, já jsem nikdy neprorasoval Ivetu Bartošovu, já jsem od 25 let řídil redakce. Jo. Já jsem prostě přišel z korporátu, byl jsem zvyklý na nějakou firemní kulturu, na nějakou odměnu a prostě práci, kterou odvádím pro Řepory,
jako je, kdybych odváděl v soukromé firmě, já tady vydírám developery, já tady získáváme pozemky s mýma kolegami vydíráním a nebezpečným vyrožováním, zhmotně získáváme majetek, já bych prostě měl brát mnohem víc peněz, než beru. A stejně jako lidi tady některý, jo, já když si potřebuji přivést šikovného stavaře, inženýra, já bych toho člověka uživil za 80 tisíc, jo, ale bohužel to prostě nejsou, jsou tu nějaký tabulky, já neříkám, že mám nedůstojný plat, ale měl bych, já jsem naštěstí tak morálně na výši, jo, že odvádím 100% výkon i za tyhle ty peníze, ale měl bych brát samozřejmě mnohem víc. Neříkám, že platy politiků jsou malý. Platy politiků by měly být takový, aby ten politik ani neměl důvod jakoby hledat. Jo, ono už je těžký jakoby překonat sám sebe, když ty překonat ty předosti. Jo. Neříkám, že můj plat je špatný, já beru 50 tisíc korun měsíčně. Jo. Čistýho, což je opravdu krásný plat. Žiju v Praze, mám dvě děti, mám hodně soudů. Asi ti to nestačí na pokrytě těchto nákladů. Musel by se hodně uskromnit. Dobře, ale teda keďže dáme potom platy politikom, komunálnym politikom a tak ďalej, tak dostaneme do tých funkcií vždy tých, ktorí si to... tento manko ale vlastne ja budú... Ale ja som ukázka kvalitního politika, ja to beru ako službu. Ja to proste beru... Dobre, ako... dobre, tak to už posúdia tvoji voliči. Hej, ale čo tí ostatní, že je to tá systémová vec, je to ten dôvod, prečo sa u nás, ako sa hovorí, tak kradne na Slovensku a v Čechách určite? Mne to na tom vadí, no a mne to pak ale mrzí. Ja znam spoustu politiků, co nekradou a si tam aspoň myslím a mne to mrzí, že protože pro spoustu lidí je synonymum politika prostě zloděj, tak to prostě je. Já si tím potýkám na té vesnici dnes a denně, ale a mi to tak přijde jakoby pořádku, no. No, prostě to tak je. Já jsem šel tu práci dělat prostě proto, že mám rád, že pory je. Já jsem tady kandidoval 4x, byl jsem tady 8 let v opozici, jsem se tady obchodil. A když jsem, nikdo tomu nevěřil, že bych mohl být zvolený, já jsem měl jedno křeslo v 11 členem v poslaneckém tady sboru. Ale když jsem se po 8 letech, tehdy do rok dovole přešel se starostkou, jsme spolu nemluvili dlouho, kvůli nějakým, my jsme se museli prostě sejít, protože se něco dělalo na politické zdejší mapě. Ona jako první pochopila, že to můžu dokázat. Jako první ze všech lidí tady. Jí došlo, že už to 2 roky chystám a zeptala se mě, proč to děláte? A já jí říkám, já mám rád, že poryje. A ona viděla se v těch očích takovou jako naději, že to je pravda. No ale kdo mi to, hele, proč se o tom vůbec bavíme? Kdo mi to bude věřit? Takovýhle kódy. Nekradu. Dělám to pro svoje lidi. Ale kdo mi to bude věřit? Ty si povedal jednu zajímavou věc, že... To se živil lží celý život. Ale dobré, ale a že aké tu muselo být vedenie, keď zvolilo teba? Dobre, ty si starosta proste malej mestskej časti. No, dostal si veľmi kompetentný a moudrý samozrejme. Dostal si proste smiešných 600 hlasov. Smiešných... Ako Babiš som to zaboroval. Prosím ťa, s holou prdelí, s barevnou hlavou, v době, kdy ODS byla v rozvalinách. Jo, to byly jiný časy. Kandidovalo tu 5 politických stran a hnutí a v Řeporích vládla v 8členném sboru 7členná většina. A já byl vyhlášený narkoman s barevnou hlavou, co vystrkuje prdel. Jsem tady vyhrál mezi 55 kandidáty, jsem tady vyhrál jako jednotlivec i jako i se svým politickým uskupením, stejně jako a úplně stejné číslo jako Andrej Babiš, to samo. Tvých směšných 600 hlasů je 30% občanů této vesnice. Směšných, nemyslel jsem z hlediska této vesnice, z hlediska celého kontextu, ale ty si povedal zajímavou věc, že čo tu muselo být zavedení, keď zvolili někoho jako si ty, a teraz to dajme v celonárodnom meradle, například u nás, čo jsme museli mať za garnitúru, keď sa zvolil niekto ako Igor Matovič, ktorý je v podstate prototypom antipolitika, hej, tak čo, zlyhali v našich krajinách elity, alebo kde je ten problém, že si volíme takých exotov aj ako napríklad teba? No, mě si tady zvolili, ty lidi nemůžou... Teraz od ne, seba... Moje volba byla velmi pragmatická od Řeporyjí, jo. Musíš si taky uvědomit, že já mám nějakou image na venek a nějak já tady žiju... To bych ještě chápal, ale berme to tak celoslovenský. Mě jste samozřejmě zvolili proto, že mě znají jako velmi schopného chlapce. Ty tady nějakou dlouhou dobu byl v opozici, takový Matovič jsem byl zdejší. Byl jsem takový zdejší Matovič, byl, jo, prostě byl. A já jsem prostě dopředu hlásil, co udělám, až mi to důvěru dej. Bylo to velmi pragmatické, moudré rozhodnutí zdejších voličů a zdejších zastupitelů, samozřejmě. No, Matovič těž kopec věcí hlásal, len veľa věcí ani nedopadlo, které no, hlásal, alebo dopadlo úplně Slovensko opačně. Není, Slovensko není, nejsou Řeporyje, jo. Matovič, kdyby byl starosta takovýhle
celku, jako jsem já, tak je mimořádně úspěšný starosta, protože to je velmi nebezpečný psychopat, a nebezpeční psychopati jsou, jo, dokážu být takový úspěšný, jako já, jak já jsem jako zvyklý věc, takový větší celky, nebo větší divize, než ten úřad, mě to, já, jako, ale takovýmu člověku, jestli takovýmu člověku svěřit, Máťovič je na první pohled psychopat, jo, ale co já vám nic nevyčítám, jako, vidíte se, co vládne nám, že jo, nám vládne stébácký zloděj, že jo, ze Slovenska a a náš prezident je agent Ruska. Ale slovenská scéna je úplně jiná jako než ta naše. A v krajině, jako je Slovensko, já se nedivím tomu, že tam ten populismus prostě dneska takový hejbe světem, jo. Vy jste prostě trošku jiný a já už dneska si netroufám, já dneska ve světle bavíme se v době, kdy je tu na státní návštěvě vaše paní prezidentka. Já dneska už bych si nedovolil se Slovákům posmívat za Maťoviče, za Pročka, za nic. Prostě já jsem člověk nikdy nepřející, já jsem člověk velmi pomstychtivý, že jsem člověk závistivý, jsem zjistil až díky Zuzaně Čaputové. Už si závidím vám prezidentku, no. A já to dění u vás jako sleduju. A myslím si, že třeba my jsme se ještě furt toho Babiše neprobrali tady, jo. Třeba myslím si, ta gorila, celá ta kauza Kuciak, celá, já si myslím, že to tak zase způsobem jakoby otřáslo, možná odevřelo oči těm Slovákům, no teď hold, to víš, teď hold si budete muset to ještě, ale to je všechno vlastně... Hovorí se, že ta nádej, která se nakumulovala, se už všetka vytratila pod rúškom aj pandémie tejto vlády. Teraz vyhrala ODS spolu s ďalšími stranami. Nie je pravdepodobné, že dopadne táto vláda rovnako ako tá naša, že... Ono je to ale úplne jedno. My sme byli v úplne iných situácii. Nám tady vládol prostě zlodejský STB, ktorý rozkrádal stát za pomocí státního aparátu. V takový situácii už jako může... Jako když tam bude popelnice s odvodeným výkom, tak to bude jako v tu chvíli lepší. Ale hlavně je to těžký u nás, teď je u moci vlastně koalice, dvou koalic, což nás pěti stran, ale co je pro mě třeba osobně důležitý a co by mělo být pro lidi důležitý, jsou to všechno demokrati. Jo. Nám teď vládnou demokrati. Profesor Fiala, náš budoucí premiér, ať je jaký chce, je to slušný, vzdělaný člověk, co nekrade. Já si ho smírně vážím a cokoliv je lepší než Andrej Babiš, ale my si ho zvolíme brzo prezidentem, ještě zdaleka neskončil. Každopádně byla to velmi pragmatická volba. Ty jsi známý aj tým, že si šéfoval tým najväčším českým bulvárnym médiám. Možno to bolo aj také prezieravé rozhodnutie, nie? Ísť do politiky, pretože predpokladám, že cez pandémiu sa bulváru príliš nedarilo. Alebo sa mýlim? Nemýlíš. Bulvár má teď trošku sa potýká s prodejemi, ale musím hned jedním dechem připomenout, že bulvár je od úsvitu novinářství, dejme tomu první polovina 19. století. První polovina 19. století, dejme tomu. Bulvár je nejžadanějším odvětvím novinářství od svého 200 let, jo, navzdory režimu, no, bude ho vždycky číst pět až 10 víc lidí. Já miluji slovenský bulvár, mimochodem, má to mnohem těžší. Prečo? Protože to má těžší než český bulvár mnohem. Vy jste velmi konzervativná krajina. Tak právě jednoduše spravíš kauzu, desítky, ne? No, velmi, kauza už je len to, že nás, někdo ano, někdo homosexuál ne, u nás na Slovensku. Hele, já jsem vždycky obdivoval ty Slováky. U nás prostě, vy jste prostě v některých věcech opravdu ještě v 19. století. Prostě v země, kde prakticky neexistuje homosexualita, ale existuje tam Bůh, jako v Polsku. Já jsem vždycky mě volali, byla superstar, už nevím, kolká ta řada, jo, 34. A já jsem jel, non-stop jsem psal o Evě Farný, jak si zvětšuje prsa, jsem prodával podprsenky, když si 3 roky, jak jsem se v tom vyznal, a ona prožívala jako velkou love story s nějakým pčelárem, já jsem to furt jel, a superstar přijela do Bratislavy, a točili jedný do Bratislavy, a Slováci nasratý mi volali, plus sedmička říkají, ty máš 80 článků o kozách, ty farmy, to mi nemožme. Teď ten kot, vole, Habera se s náma nebaví, vole, farnou psát nemůžeme s pčelárem ani kozy, nic, vole, a ty tam jedeš kozy, vole, už 3 měsíce v kuse, ty se máš, jo. Jo, nebo jsem jednoho z našeho špičkového moderátora politického jsem označil za nejvnějšího gay českého showbiznisu a Slováci mi říkají, ty vole, tohle udělat u nás, tak dostaneš k soudu a šedělej vlastně přes držku. Nemá to ten bulvár slovenský jako v tom jako jednoduchý, jste poměrně konzervativná krajina, některý dogmatizmy u vás strašně takový převádají a vždycky pro mě bylo jednoduchý provokovat slovenský publikum a já jsem uměl celkem dobře zacílit na Slováky během majstrovství světa v hokeji, to jsem si úplně užíval, úplně doslova. Na mě jednou podávalo žalobu 7 poslanců Slovenské národní rady.
Když jsem se prostě pustil do tématu fašismu a nezapomenu nikdy v životě, jak jsem v HN televizi na Slovensku, Babišova televize, seděl ve studiu se skvělým Slovákem, který se jmenuje Viktor Horián, myslím, že to je herec a teda, a říkám mu, vy jste Maďar, Žid a gay a moderujete na Slovensku pořad. To zase tak špatný to tady není a viděl jsem na něm. Jak byl rád, že jsem to jakoby řekl, nechtěl bych být homosexuál na Slovensku, nebo uživatel konopí. My máme, keď sme sa bavili raz s kolegom o tom, že český versus slovenský politici, vieš, že on mi pohovoril, že Čech teda, že vieš, my tu máme takých malých zlodejíčkov, ale vy, tam takých jo. Tých srdciarov, ten Vlado, takú ti ešte raz som mal tu spýtať. Ja som babička Slovenka, ja som z jednej čtvrtiny Slovák, mám stará mama, bola to z Spišskej Starej Vsi, ja mám rád na Slovákách tú přímočařost, jo. Mne se vždycky líbilo, ja som nejaký kauzy u vás řešil, mne se vždycky líbilo, jak Slováci neštěkají drnou koušou, jo. I ty slovenský ženský jsou jiný, jste prostě jiný, jste trošku divočejší, já to mám rád, já mám rád, když jsou karty na stole, já rád takový tam napřímo. Já nikdy, když jsou takové věci, já vždycky znova a znova to musím smát. Já jsem taky mám, já provozuju s kamarádama největší web o pokru. A já jsem byl v Košicích hrát pokr s Leošem Marešom. A my jsme tady vždycky, tady u nás jsou dvě kasína vedle sebe, jo, a tak spolu bojovali, jo. Kdo udělá lepší garanci na turné, kdo mít lepší raut, prostě konkurenční boj. A já přijel na Slovensko a Košicích mi říká majitel kasína, no tak mi tady zapálili mi klub a za 14 dnů jsem mi přišel přiznat ten žhář, se přiznat a nabídl mi, že proti zapálí to druhý kasíno, jo. Proti zapálí. Já jsem říkal, Slovensko, vola. Já to mám rád. Vy se s tím jako na tom Slovensku zase jako nemažete. Já to mám jako rád. No. Teď před tím rozhovorem, co teď děláme, jsem před půl hodinou jsem dolezl a oddával zdejšího chalana se slovenským děvčatom. Říkám mu, jsou takový ostřejší ty Slovenky. On, já vím. Zajímá má přístup bulváru, celebrity versus politici. A mám pocit, že tým politikom až tak nelezú do súkromia, alebo minimálne aspoň na Slovensku. U nás áno. Ale prečo? Pýtam sa prečo. Je tam nejaká taká, alebo ľudí to nezaujíma? Ne, tak ľudí to zajímá, ale bulvár na Slovensku prostě je svázaný prostě spoustu věc. Jenom si dovolím, u nás to je takový volnější, ale já si dovolím jenom připomenout, že dělám hodně často konzultuju diplomové práce studentům prostě žurnalistiky. A třeba v Německu je bulvární novinář prakticky na rovni seriózní novináře. V Německu bulvár rozjíždí závažný politický kauzy. Jo. Prostě ono by to lidi zajímalo, ale prostě se to ještě jste velmi konzervativní v některých věcech. U nás samozřejmě bulvár leze politikům do soukromí, že to prostě lidi zajímá. No. Lidi to bude, že vás zajímalo. A povedz, kde je vlastně ta hranica aj zákonná? Čo vlastně může ten bulvárny novinár, paparazzi a tak dále, že kde je ta hranica, čo by mohl a nemohl, alebo ideš... Já jsem šel vždycky přes mrtvoly, tak u nás to bylo vždycky poměrně liberální. Jsou to samozřejmě nějaké ochrany dětí a tak, ale jako podle mě, když člověk leze do veřejné funkce nebo do všeho biznesu, tak s tím prostě musí počat. Musí snést mnohem vyšší míru nátlaku než dokoliv jiný. Já si myslím, že bulvár je toho vlastně součástí, taky ten bulvár je pro ty lidi strašně potřebný. A hlavně ale, a to neradě slyší často u nás, hlavně když mluvím ke studentům žurnalistiky a obsah bulvárních médií, většiny médií, rozhodně nevytváří bulvární novináři, ale ty příjemci toho média. Jo, to prostě, že se tady psalo i Větě Bartošový, jo. To je prostě problém těch čtenářů, ne těch novinářů. Je to jako velký alibismus, ale obsah toho média je přímým odrazem jeho prostě čtenářů. A to, co vidíte, ty titulní straně, to jsou jenom... A já si dovolím říct, já jsem dělal špičkový online bulváry, taky jsem ale dělal prime time největší bulvární televize živě. Já jsem viděl na těch people metrech, nebo na těch, já jsem šéfredaktoval vlastně na nejštější naše bulvární online weby. Já jsem viděl ve vteřinách jakoby nálady toho publika, těch příjemců. Já jsem vsadil veškerý ideál. Jako. Dobre, takže ide o to, že dajme tomu ten 40. článok o Ivete Bartošovej by ste vy ako bulvární novinári nepísali, keby tam nebolo, že si na něho klikne 500 000 ľudí. Ani na vteřinu. Bulvár nabízí takovýhle celé ale ani vteřinu. Dneska ty roboti, když se na ZMSK objeví prostě pro link toho jejich bulvárního webu, ten titulek, ten robot během 5 minut sám vyhodnocuje prostě, ale nejenom pro kliky, a kolik to přivedlo nových lidí, jaký je čas na tom webu a robot to umístňuje. Když se podíváš na homepage plus klice, třeba rovnou vidíš
v přímém přenose jenom čtenář a příjemce o tom rozhoduje. A pakliže u nás v České republice momentálně otevře bulvárně otištěný, nebo spíš už dneska digitální podobě, zhruba 2 miliony 900 tisíc lidí denně, jo, to je obrovská masa, která vyžaduje tento servis, tak hol tady musí být prostě lidi, jako jsem já, který tento servis prostě poskytují. Zní to jako nehorázný alibismus, ale je to naprostá pravda. A ten bulvár prostě hraje opravdu důležitou roli. My jsme teď měli problém, kdy náš pan prezident byl nějakou dobu indisponovaný a mluvit se o tom začalo jenom díky tomu, nebo se to vlastně přišlo jenom díky tomu, že ho do té nemocnice vezli, tak jeden z novinářů z Novinky.cz natočil ho, jak je mimo, a to se tady řešilo. Není to už moc, je to starý člověk, jo. A dneska už vám nikdo nepřipomene, nebýt tohoto záběru, tak se ta téma vůbec neotevřela, tak nikdo neřešil. Bůh ví, jak dlouho by to ještě procházelo, jo. Bulvár hraje důležitou roli, mimochodem, když se zeptám studentů žurnalistiky, řekněte mi pozitivní roli bulváru, mě čumí. Říkám, tak bulvár je celá levná právní poradna, že jo. Představa některých lidí, že lidi čtou jenom že se můžou vybírat mezi bulvárem a seriózní tlačou, je nesmysl. Na Slovensku, jako u nás, jsou lidi, čtou jenom bulvár. Oni čumí jenom na Markýzu a mají tam plus sedmičku. Oni čtou jenom bulvár. Takovým lidem problematiku třeba šmejdů, prodavačů hrnců nebo důchodové reformy vysvětlí zase jenom bulvár. A to jsou samozřejmě věci, které jsem říkal. Ale bulvár je odrazem společnosti a mě ten bulvár baví slovenský právě v tom, že jak přeci jenom se musí držet určitých mantinelů u nás naprosto přirozených, jo, prostě říkám znova, je to teda třeba ta homosexualita, tak je hravé, máte tam výborný bulvár novináře a zdravím Števo Šperku a další lidi na Slovensku. Vždycky, když jdu na Slovensko, ještě 5 let po odchodu z bulvárního světa, vždycky se mnou sejdou. Veď to som aj niekde čítal, že vlastne tie drby, že prečo máme radi tie drby, bolo to v tom, že keď sme žili v tých malých komunitách, tak vlastne bolo dôležité, aby keď niekto sa chová nejako divne, aby sa o tom tá komunita rýchlo dozvedela. Taký. Vieš, že to je evolučne proste dané. A je to svým spôsobom taký zábava na 5 minút, jo, ten bulvár sa nemá preceňovať. Byť sa samozrejme zneužíva dneska. Otázka je, keď to ničí tie vzťahy rodiny a tak ďalej. Ale otázka na mňa pre teba je, že či to ničí tie vzťahy, dobre, ty nafotíš niekoho, že má milenku. Otázka je, či si zničil ten vzťah ty, alebo ten partner, asi skôr ten partner, ktorý bol neverný. Ne, ale zničila ho tá jeho milenka krát do tomu bulváru prázdne väčšinou, myslím, že sa na to ptáš. Dobre, a práskajú sa aj celebrity na zájom. Všetky informácie pochádzajú od celebrit a ja som potom, když som sám se toho, čo by som sa účastnil, tak som sa posledný ústavy potkával s lidmi, ktorý my sme zlikvidovali asi 52 manželství. A ten, prostě na ně koukají ty celebrity a oni si myslí, že jsem je nechal sledovat měsíc, jo, abych s tou milenkou na to přišel. Oni jsou úplně hloupí, říkám, cože ty vole, jsi si pozral, ne? Víš, to sledování stojí peněz? Ani hovno, ty vole. Vždycky má, milenka má celebritu. A ty celebritě říká, já bych nikdy tvoji rodinu, já bych, chráni Bůh, že bych chtěl nahradit, jo, místo tvojí ženy, jo. I ty nejblbější, Zuzana Plačková, kdyby to byla, ty vole, tak jí dojde. Ta cesta je vždycky jenom jedna, bulvár. Ray Quarantenk nechápal, že vzpomenká tchety na prvním rande. Moderátor televize Nová známý. On to ustal, ale vyčítáme to do dneška. Kdo tak asi nám o to mohl říct, jak je možný, že já jsem měl fotografii u toho Vinohradského divadla. To je neuvěřitelné. A jaký si počul, no dobré, a otázka je, že dobré, jedna věc je, že 95% informací, který má, pracují bulvární novináři, pochází přímo z prostředí toho šobizu. A koliko je pravda a koliko je to, co si vyrobíte? Bulvár nesmí lhát. To je naprosto ta absurdní představa, že bulvár je absurdní. Takže iba to jako keby znásobí, dajme tomu. Hej, já samozřejmě, že ty informace děláš atraktivnější, jo. Taky, že děláš ty titulek, děláš ho atraktivní prostě na tom svém YouTube kanále. To je, ale bulvár teda lhát, teda bulvár nesmí, u nás teda určitě ne a u vás už jako vůbec ne. Jo, bulvár nesmí lhát. Nesmí, jak prore, u nás dneska už padají velké rozsudky. Představa, že bulvár se živí lží. A aký si počul najlepšie výhovorky tak, na takéto rôzne tých celebrít na rôzne prichytenia a tak ďalej? Ja som to zažil strašne moc a nezapomenu. A niekedy sa toho i dostali ako králi Leoš Mareš. Jo, počkej, úplne najlepší výhovorku. Mne sa líbil Leoš Mareš, ktorý bol nachytaný měsíc před svatbou v bordelu tady na Budových Butovicích, ktorý ho teleportovali do mé z toho klubu do toho bordelu a tam ho nafotili. Ale nejlepší výhovorka všech dob českého bulváru. Já to musím sa napsat jednou. Český moderátor, takový imitátor, který se jmenuje Vladimír Hron, byl zhruba v roce 2010. Prostě ho nějaký dobračisko, vsadil by si ze Slovenska, vyfotilo v Prátru ve Vídni na ruském kole asi s 15-16 tou kolčinou. Nastala katastrofa a Krajov teda vyřešil jeho
manažer evidentně ESO, krizové komunikace, tím, že oznámili, že slečna vyhrála na internetu soutěž o den s Vláďou Hronem. Což považuji dodnes za vrchol. No. No, ale, já vždycky doporučuji, když učím krizovou komunikaci nebo konzultuju do dneška celebritám a učím je chyby a triky ve styku s bulvárem, hlavně takový ty finalisty, vždycky doporučuji, když máš máslo na hlavě, nikdy nesmíš lhát. Jo. My jsme vždycky zneužívali toho, že načasování, tu musíš zaskočit tu reakci, jo. Získej čas a hlavně nelži, nikdy nesmíš lhát. Ten bulvár ti nevolá, aby se tě zeptal, jak to bylo. On už to dávno ví. Jo, tak jestli jsi zaskočený, pak to polož. Řekni, jsem v banke, zavolte mi za 15 minut, jo. Jo, vždycky získají čas, ale hlavně nikdy nelží. Nikdy. Když máš máslo na hlavě, ve střetu s bulvárem, nejsi ve střetu s nějakým redaktorem. Jsi ve střetu s někým, jako jsem já, s mozkem, který to řídí ten bulvár prostě, který má něco zase, je to, vždycky prohraješ, vždycky. Mimochodem ten bulvár, i s tím kooperuješ s tím bulvárem, jako celebrita, vždycky nakonec vyhraje ten bulvár. Dobré, a keby si bol ty krízový, tak ty robíš krízového manažera celebritám. Keby bol tvoj klient prichytený na ruskom kole s 15-ročnou dievčinou, čo by si komunikoval? V tu chvíli? Nic. Když už je to takhle zlý a paní Hronová teda už kolik uhodilo, v tuhletu chvíli nic. V tomto konkrétním případě čokoliv je bylo lepší než to, co oni řekli, protože to působilo tak směšným dojmem. Nic, případně popel na hlavu. V tomhle případě, kdy je to jasný, jo, tam je těžký nelhat, že to je nějaká fotomontáž, nic takového. To se prostě stane. A ten příjemce toho, ten čtenář, oni to tím chlapům odpouštějí, ty čtenáři. Jo. Když už, tak nestrapňují tu manželku takovýhle výhovorkama prostě. Jo. V tomto konkrétním případě bylo asi nejlepší mlčet. Já jako profesionál špičkovej bych to udělal ještě jinak. Já bych přes jenom nakonec zvolil popel na hlavu. Prostě omluvil bych se, že já bych to udělal tak, že by ještě bych to stát do těch faninek toho Hrona zvětšil. Rozhodně bylo, to bylo strašně hloupý, to byla lež. No a ten Leoš Mareš, tam myslím byla výhovorka, že jeho tam unesli. Něco mu do pití a unesli ho tam, no. Aha, OK. Ale tomu asi prešlo. Prešlo mu to, on je taký genius. Ja som taký zototický, my sa známe, ja som ho zototický obdivoval. On to nebola jediná jeho tá. Musím říct, ja som sa uvedl v bulváru, ešte ako redaktor som jenom rok tým, že som ho rok pronásledoval, že měl milenku, ja som ho nakonec toho usvedčil samozrejme. A po roce mých článků, že má milenku, mě potom dneska sme přáteli, jak s Leošem, tak s jeho tehdejší ženou, my nové přiznali, že jsme se o Vánocích potkali na nějaký akci Evropy 2 na týdny, tak ona mě chtěla napadnout, ona mě potkala na záchodě a chtěla mě napadnout. Ty mi týká řekla. No, takže byl velmi přesvědčený a taky to je profík. Dobre, a ty by si na mieste toho Leoša Mareša, tam by bola aká komunikácia? Keď sa objaví niekto... Leoš Mareš to řešil fantasticky, tú situáciu. Leoš Mareš si počkal na naši chybu, a na mojí, ja som odjel na dovolenou a môj redaktor udial chybu v týdny kauze a řekl mimo vydavateli, že nás nezažaluje jedině, když budeme být šéf-redaktor toho časopisu, týden. A stal se na týden šéf-redaktorem časopisu Spy, kde jsem já pracoval. To bylo něco neuvěřitelného, Leoš. To byl move jako nádherný, od něj, co zahrál, jako pokrovej. Zlikvidoval vlastně šéf-redaktorku toho časopisu. Nastoupil místo ní a ještě na odchodu navrhnul mě... jako šéf-redaktora. To bylo fakt legrační. Leoš to řešil. Leoš... Takže si koupil tým čas? Nekoupil si. Leoš viděl, jak jsem nebezpečný. Počkal a viděl to a počkal si na chybu toho časopisu, kde jsem já pracoval jako redaktor a vyřešil to brilantně. Sám počkal si na chybu, která by stála toho vydavatele asi několik milionů korun. Můj kolega napsal něco jako, že Leoš trávil Vánoce s milenkou místo se svojí rodinou, se svýma dětma, Leoš přišel a měl záběry pěkně pod slunečkem, to byl fakt pruser a navrhl vydavateli, že bude šéf-redaktor 14 dnů toho časopisu. Aha. Což bylo atraktivní i pro toho šéf-redaktora, mimochodem. Leoš je hráč, Leoš je pan hráč, Leoš ten se poradí tak jednou za roky se mnou. Ten se radí nejmíň. OK, no a zlikvidoval šéf-redaktorku a udělal si kamaráda z nejnebezpečnějšího bulvárního novináře v zemi, země. To bylo dobře zahraný. To by nemusím ani radit. A zo slovenských celebrit, kdo ti přijde profík, že už toho zažil všeličo? Na politické scéně to bude určitě Robert Fico. Ten se vie vyhovorit zo všetkého. Já nemám rád Maroše Kramára. Připadá mi úplně jasný. Tento s těma ženskýma umí, připadá mi hrozně pokrytecký. Mně se líbí vždycky proti proudu. Mně se teďka hrozně líbilo, jak je pozbírali okolo té Plačkový všechny. Mně se hrozně líbilo, jak všichni přáli té Plačkový, aby ji zavřeli. A já jsem furt říkal,
tu měli okamžitě pustit za prvé, vůbec nevím, co dělá v té vazbě, to je úplně jasný, ne, že ta nikomu nic neprodávala. Jaký všichni přáli, jo, jaký to všichni přáli, jo. Já jsem jí hned přáli, byla na svobodě a mě to hrozně jako bavilo, ta věc, ale ten strašně mi sere ten Žbirka a to, ale my tu máme strašně moc těch slovenských celebrit takových v těch Čechách. Jo. Oni, oni se s tím jako potýkají tady a myslím si, že ten návrat na Slovensko je pro taková oáza. Jo. Myslím si, že ten slovenský bulvár moc netrápí. Miloval jsem, já jsem miloval trápit Sisu Sklovskou. Moje oblíbenkyně byla Sisa Sklovská, ten její blbeček. Protože to se báli všichni tam slovenský vydatelství, on ještě přes tu pen, tu firmu ovládal tam tu inzerci. A já jsem miloval ho týrat, prostě těma svýma textama, jo. Prostě to se tím báli pojišťováka, ty vole rumunský, jo. No, Sisu, vždycky jsem trápil Sisu, ale nějak skvělá ženská, no. Ale se čudujem, že vieš, na Slovensku ne až tak se ten bulvár zapája například do politických věcí, politické kauzy. A je to škoda. U nás víc, když se dneska podíváš na práci Blesku.cz, to je prostě špičkovej portál evropského významu. Je to škoda, říkám znova, v Německu bulvár byť nesmí dělat paparazzi fotky, ty zákonní normy jsou všude jiný. Ve Velké Británii, já vždycky například bulvár ve Velké Británii, tam je ostrý bulvár, vždycky nějaká slovenská nebo česká celebrita fňuká, zlý bulvár, říkám, ký krávo, pojď se na, jak mi prá bulvár v Londýně se podívá na bulvár do prdele, jak bá do sánovole. A to jako? Popelnici ti prohrabou. To jsem vždycky chtěl dělat taky. Prohrabuj ti popelnici, protože před barákem najdu tvůj bordel v ní, kondomy, všechno. Ti nazdar, britský bulvár, to je nejtvrdší bulvár na světě, americký bulvár, ale britský bulvár, to je bulvár, takhle je pár bulvár. A mně se líbí, říkám, mně se líbí nejvíc německý mediální prostředí, kde ten bulvár je svázaný už týma zákony a normama, kdy opravdu nesmí vznikat paparazzi fotografie například. Ale taky ten bulvár tam došlo k jistý kultivaci v tom smyslu. Bulvár Německo opravdu rozvíjí závažný politický kauzy prostě. A je to dobře, samozřejmě, že jo. Dneska jsou se všechny média bulvární. Dneska se bulvarizují vlastně všechny média. Ale naštěstí to je pravda. A u nás, a díky bohu za to, ale asi u vás, ale u nás, bych mohl za Čehunou, u nás prostě máme vynikající média veřejné služby, jo, mají výborné investigativní týmy a zároveň prostě máme tady špičkový bulvár a tento souběh prostě způsobuje, u nás prostě jsou opravdu ty politici pod obrovskou jakoby kontrolou veřejnosti a je to dobře. A mezi ty hlídací psí demokracie prostě patří ten bulvár od over 20. Jedna z dalších zajímavých věcí na tebe je, že si někdo hovorí aj pokrová, česká pokrová legenda. Já mám poker strašně rád. Ako sa ho človek môže naučiť, taký začiatočník? Ako by mal, môže si na tom aj, ja neviem, zarobiť? Že si začne hrať po internete? Nemôže. Jo, môže, ale hodně, veľa ľudí to rádo o sobě říká. Až vám bude někdo vyprávět, že si vydělá online pokerem nebo pokerem. Já jsem jen z mála hráčů, který je plusově turnajovým pokerem naživo. Každopádně platí a vždycky platit bude, že to se týká jenom 4% hráčů. Poker je krásná hra, velmi zábavná, ale je to furt jenom zábava, tak ten bulvár, jo. Jo, tím se můžu velkému živit. Poker, ta varianta Texas Hold'em, kterou jsem já jsem měl 5 let profesionálního smlouvu, to je hra, kterou se učí celý život, je nesmírně komplexní a měl by to být furt jenom zábava, jo. Tam je faktor společných karet, jo. Pak, když se chceš jako zlepšit v pokru, když myslíš vůbec uvažovat o tom, že by se s tím živil, tak musíš mít něco, co jsem se a co se jmenuje disciplína, jestli si někdy hrál poker, takhle, když takhle sedím v vrstvu, ty si celá pokrově nevyvíjíš prostě, protože děláš furt stejný chyby, jo? Přeceňuješ karty v barvě, sázíš neuměrně, potom nerespektuješ pozici, dorovnáváš furt z blindu, já to hru miluju, jo, a já jsem byl vždycky karbaník, vždycky jsem hrál karty o peníze, jako novinář jsem byl najatej, když jsem dělal pokrovým webem, abych dělal reportaže z pokru, a najednou jsem se dostal, točil jsem tady první ligu a viděl jsem ty kuky, jak tam hrajou, říkal jsem si, to bych taky chtěl s těma hrát, aspoň jsem si tom sny, ale nikdy, přestože jsem v první stovce všech dob, jako u nás hráčů, co se týče prize money, nikdy jsem na vteřinu neuvažoval o tom, že bych se tím opravdu začal živit, tím pokrem, jo. Což teda znám spoustu, řekl bych, horších hráčů, kteří se o to pokoušeli, jo. Je to opravdu, je to jak ten YouTube, ty vole. Je to těžká disciplína, prostě, není to pro každý, jo, prostě. Jo. Jasné, a koľko percent tej hry je o psychologii, dobrá o tom, otázka, že jo. Pozeráš se na hráčov? Hej, určitý faktor, v té hře samozřejmě rozhoduje faktor štěstí z velké části, ale tam obrovský ještě pro tu skillu. A já jsem právě hrál živý poker, kde to je strašně důležitý. Já nemám tu disciplínu na ten online poker. Psychologie je velmi důležitá součást té hry. Kolko percent?
No, v tom pokroju já bych řekl, že je tak jakoby 60% luck a 40% skill, jo, dohromady. A ty nějakým svým, nějakou prací na sobě můžeš ještě posouvat to procento toho skillu na svoji stranu. Jo, že na nějaký 44-56, ale aby dosahoval výsledků, musíš ještě zároveň opravdu mít disciplínu a nedělat chyby v technické hře, což je strašně těžký. A je tam furt faktor toho štěstí. Já jsem velký psycholog pokru, já jsem na tom postavil svoji hru, já jsem zloděj, já to hraju úplně bez kartama. Já mám rád ten finský, severský styl, Slováci jsou taky přísný v pokru. Já mám spoustu vás přátel slovenských hráčů, Jan Bendík a ten Dak Palovič. Já jsem se věnoval tomu nejtěžšímu turnajovému multitable živému pokru a tam to je nesmírně důležitý a ta praxe z toho pokru, to v životě využiješ mimořádně. Já bych mohl vyprávět, co jsem tady všechno odehrávali. Já umím sklidnit tu krkavici. Já mám rád, koukám na typovou frekvenci lidí proti sobě a využiju to. Je ten faktor tam, já nesmím se přeceňovat. No. Lebo keď pozeráš pokrové turné v telke, tie veľké americké a hej. tak tam máš, že aká je šanca, vieš, hej. Oni si nevidia do kariet, hej, ale hej. Tam máš napísané. Hej. Dobre, tak teraz má tento hráč šancu vyhrať. 48%, henten 52%. Hej. A postupne sa to tak, že koľko je to o tej matematike, že naozaj musíš vidieť karty a povieš si, čo on by asi nemusíš mohol mať to, a koľko jo, je to o tej psychologii. Pokrový turnaj môže vyhrať i úplný blbec. Tá hra je vymyšľaná, takže i úplný blbec môže vyhrať pokrový turnaj. Jo? Takže nemusíš mať žiadne matematické, že by si to prerátal. Ne, dokonce ja, anebo ja, ktorý je třeba mám, tak taky jsem schopný ten turnaj, nevyhraju ho, ale když budu mít jenom bílé karty, budu hodně dlouho ten turnaj trápit, jsem toho schopný. Čili úplně blbec může ten turnaj vyhrát, ale nemůže je vyhrávat, ty turnaje. Ta matematika se tomu samozřejmě hodí, ale nemusíš být bystrý. Jo? Já si domnívám, jo, gambleři každopádně, samozřejmě, pokud chceš jako v té hře se nějakým způsobem prosadit, je dobrý ty věci znát, samozřejmě, táta měl tu mrtvici, těžkou a říkal mi, on byl taky karbaník, jo, se hrozně líbilo, že co předvádím, protože on nečekal, že mě uvidí, a ČT4 Sport, to byl kanál, kde mě nečekal, že bude jako uvidí sportovat, jo. A se mi vždycky fandil a po té mrtvici, jak má nějaký problémy s zdravotníky, tak mi říká, nepamatuji si, že kouřil, a říká mi, naučíš mě znova ten pokr. Jo, a já říkám, tati, já tě budu učit 2 roky ten klasický pokr. A pak jsou dva pokry, jo. Ještě jeden pokry. Jo. Je samozřejmě dobrý tu matematiku znát, ale nepřeceňovat to. Samozřejmě je to dobrý. Je dobrý vědět, když máš prostě v ruce 2 karty od stejné barvy, vole. Jo, je kvěl zelený, že to je krásný jako na pohled, ale to, že ty karty jsou v barvě, znamená ve skutečnosti, že tě zvyšuje tvoji šanci jenom o 2,7%, jako, což není to tak jako moc. Jo. Jo, je dobrý umět si to spočítat, jo. Ale jako nezbytný to není. Každopádně znovu opakuju, je to jako v každém jiném odvětví, prostě jako stát se profesionálem a špičkou je opravdu velmi těžký. A doporučuju takové u té zábavy a dodržovat bankroll. No. Jasné. Je to teda o tom, že... A ještě když už teda opravdu, by si chtěl opravdu zlepšovat v té hře, tak ale dělej to, co máš dělat. Rozebírej svoje handy, mluv o těch svých handách s lidmi, kteří jsou zkušenější a opravdu si o tom pokru něco přečti. Dneska máš nekonečnou studnici. Prostě přečti si nějakou literaturu o tom. Já jsem se ještě po 5 letech, už jsem byl profesionál, začal teprve vzdělávat. Já furt o tom mlel a když jsem už potom fakt jako hrál finálový stoly velký a uvědomil jsem si prostě, že furt zaostávám, furt jsem jenom celebrita, která prostě, jo, tak jsem teprve se začal na sebe pracovat, jo. A ty výsledky přišly. A je to o tom, že ty musíš vedieť pracovať aj s tým blafovaním, že by si mal, neviem, v nejakom rozhovore si to myslím aj povedal, že 70% peňazí by si mal vyhrať blafovaním a 30% tým dobrým handom. Ja som to řekl tak, a to je pravda, to si to vždycky říkám, když někomu učím turnajovou hru. Skutečně, v tom pokru, jsou jen 2 možnosti, jak tady každá jednotlivá sehrávka, ten kolo skončí. Jo. Buď prostě na konci po několika sázkových kolech ukážou ty, co zbyly, svoje karty a nejlepší kombinace bere pot, alebo během těch několika sázkových kol donutí své soupeře složit karty. A bereš bez toho, ani bys karty ukázal. A tímto způsobem, tím druhým, končí 70% těch her. To znamená, ty 70% těch her nepotřebuješ ukázat, co máš za karty. A nebo naopak. Takové ty prémiové kombinácie, Slováci mají krásný výraz tutovkár, jo, jsou tutovkáry, hráčky čeká na esa, na krále, jo. Tyto prémiové startovní kombinace ti chodí jenom v 6% těch rozdání. Kdežto
statisticky by si měl hrát 19 až 23% jako her. To znamená, že logicky ne vždycky máš tu kartu, kterou reprezentuješ. Pro mě bylo já se strašně kradu, ale pro mě bylo vždycky důležitý, hlavně, aby ten soupeř jako neviděl, kde v té hendě je. No. Je to opravdu o dobrým načasování prostě obrany a útoku. Je to nesmírně komplexní hra a ještě na ní je nádherný, že ta hra se taky vyvíjí. To nejsou, jo, já třeba hraju šachy rád a ty mají taky se nějakým, jsou v nich jako trendy, ale ten pokr se opravdu vyvíjí, ta hra se mění. Dneska se hraje úplně jiný pokr, než se hrál v 90. letech vlastně v USA, než v 80. letech. Jo. Jo, a já to mám jako strašně rád. Jo. No, každopádně, když přijdeš do Bratislavy, tak zavolaj do redakcie a velmi rádi si s tebou zahráme. Jo. Pavel, v každej v našej relácii má na záver možnosť niečo odkázať našim divákom. Niečo, čo nezaznelo, čokoľvek. Tu máš kameru. Ježiš, myslím si, že máte skvělou prezidentku že by nám taky prospěla nějaká gorila a že mi strašně závidím. A že není pravda, že Češi mají nejhezčí ženský na světě. Slováci mají nejhezčí ženský na světě. A ty říkáš, že ale Pavle, taky máme krásný holky, ale nejhezčí holky na světě jsou Slovenky a nechápu lidi, co si ke brinzovým haluškám dávají jenom normální slaninu. Já musím mít štvernou slaninu. Zdravím do ekoparku Stupava do svojí oblíbené koliby. A samozřejmě dostanete strašně na prdel hokej zase. To, že mám Slovenky, jsou nejkrásnější ženy. Nejkrásnější ženy na světě. Děkuji ti za rozhovor. Já děkuji za pozvání.